rychlý vzrůst a rychlý pád Erlinga Haalanda. V jednu dobu nejlepší střelcem Premier League, ale teď je tak maximálně nejlepší střelcem okresní ligy. Skrytý příběh za jeho pádem. Spálil tolik šancí, že se mu místo Erling Haaland začal říkat Erling Spáland. Od té doby se jeho vzrůst zmenšil o 28 cm a od té doby nevyhrál ani jeden hlavičkový souboj. Po ukončení kariéry chtěl trénovat velké kluby jako Manchester City. A místo toho trénuje v 3. saudské lize! Přeci není možné, aby takhle rychle spadl z vrcholu. Je tu jeden malý skrytý příběh. Stalo se to velmi rychle, ale Haaland by nic takového nikdy neudělal. No dnes se chtěl vyčurinkat na záchodech. V tom tam viděl Pepka Guardiola, jak si leští anténu. Pepek se nasarinká a udělal mu něco horšího, než jenom zahřívat lavičníka. Vyloučil ho ze všech zemí, kromě Saudské Arábie. Odteď víte, proč trénuje v 3. saudské lize. Je to vážně smutné, proto byste měli dát like a subscribe.